Čau lidi, vítám vás u nových News from the Streets, tohle je Homer, já jsem Forgen a máme pro vás velkou dávku informací a zpráv. Každopádně, co se týče včerejška, tak dneska vám nedonesu ani žádnej beef a ani žádný kruhy nebo mapy, prostě to se stává, když do toho člověk dává srdce, krev, pot, prostě to tak je, já se omlouvám a taky se omlouvám za to, že jsem včera trošičku se nechal unést a řekl jsem svůj osobní názor, prostě čistě informačně se to nehodí, takže snad vám to nebude vadit, já se za to omlouvám. No a Homre, jdeme na to! V prvom oficiálnom traileri na Venoma konečne uvidíme aj, ako bude tento antihrdina vyzerať a podľa mňa sa moc nepodaril. Čo si myslíte vy? Dear. You should be extremely afraid. What the hell are you? We are Venom. Moloch vlavo se objevil v rozhovoru u zlého Zaja. Dneska všetkých mafiánov pozatvárali, sú vo väzeniach a stále sa tu dejú veci, ktoré by sa mohli diať v nejakom naozaj extrémnom mafiánskom americkom filme. Milujem calzone a milujem smažené veci, takže Panzerotti vyzerá jak niečo pre mňa. Panzerotti is very similar to a calzone, but it is different because of the dough. The dough is very light, it's highly digestible, so you can eat more. Instead of just eating one calzone, you can try different Panzerotti. Smoke Perp reálne zaspal pri tomhle rozhovoru. Like the first like couple beats I gave him, they came back and they were all fire, right? And that was like a year ago. It's a young people, let me tell you about my best friend. He's a warm-hearted person who loves me dearly. I just do what I want. Ten Kazma to je fakt čurák, takhle si dělat píču zlého Šamareša, to je český zlato. Vy vůbec nevíte, to takhle si dělat prdel z nevinného člověka, tohle není sranda, tohle není vtipný. To má náhodou docela dobrý prank. Tohle není vtipný, tohle není sranda. Že prostě ta paní na ústředně prostě záchranky, že jo, mi říká do telefonu prostě, jo, prostě záchranka jede, ale já potřebuji, abyste si sednul za ten volant a snažil se prostě zachránit tomu pánovi ten život. A já jsem v tu chvíli vůbec na nic jeho nemyslel, jenom prostě, jestli mu můžu pomoct. A tak jsem to udělal a ona, já jsem byl jako strašně šťastný, že je mu líp a najednou prostě zničilo nic. Všude kamery a objevil se tam Kazma. A říká, tak jsme tě chytli. Chytli jsme tě prostě, jel si v autě a nebyl to trabant. Darwin nemůže už čekat a my na to taky nemáme moc času. Jako doktoři, lítačky, práce, škola. Nemáme. Hej, já nemůžu čekat. Mně se točí jako brka. Nespím přes noci bez toho, abych musel frkat. Olda troška nasral inšpektorov z Českej obchodnej inšpekcie a dostal za to pokutu neuveriteľných 1000 korun českých! Prosím, abych tu ten podňal. Vypadněte s tím. Co, kdo to říká? Co, tak vy pošlete policajty nebo co? Jste státní úředníci a jste z práci. Takže buďte stichá, držte hubu. Ano, jsme v práci. Ale... A nechovejte se jak prasata. Žijeme v době, kdy 9leté děti flexí na Instagramu, fotí fotky, ale je to jediná doba, kterou máme. A musíme si toho vážit. Chápete? Tady nejde o to, kolik je tomu dítěti let, tady jde o ten zážitek. We keep a big chopper on us on the streets. Bitch, whoa. If y'all try to mess with us, I'm a shit on your mama. We had a whole lot of gang shit. Whoa. Strapuje to s novým klipom 13. poschodie a dosť dobrý klip, minimálne dosť dobre nastrihaný. Bývam, nemám tam byť, ja to tu teraz hlasím celé, poďte ku nám žiť. 13.
tlusté poschodie, len pár bosov vie, jak sa dostať sem k nám. Stojím tu dôstojne a priznám pokojne, jak to je, ja sa nehádám. Že... Máme tady záběry z natáčení klipu Nerieš a vypadá to, že na celé CZSK scéně není na natáčení taková větší prdel. Prostě sranda, jsou tam feláci, tým Míši Nemtudy a prostě... No koukej na to. Ty kokot, že zkouška dobra si zajímal. Bráško, akože, to sú akože reálne emócie, starý. To akože vôbec nemusíme ani hrať, to je krásne. Lebo sme to iba všetko feláci, bráško, super. PHQ v spolupráci s High Snobiety vyhlásili súťaž outfitov youtuberov. Vy si môžete vybrať troch finalistov, ktorí sa dostanú do Berlína a tam budú hrať reálne proti sebe úplne bojovať s outfitmi proste no. Our 15 nominees for the Best Dressed YouTuber 2018 Awards. In 2 weeks time, you'll be able to vote for one of the nominees from each category to go through to the final. How? There'll be 3 videos dropping on the Pack channel. Jak by to tak asi mohlo vypadat, kdyby věci, které se dějí na mém Instagramu, se děly tak i v reálném životě? To by bylo... Hej kámo, tohle jsem přidal novou fotku na Instagram. Hustý, no. Jo, dík, třeba. Hej, kámo, jsem přidal novou fotku na Instagram, new post. Kámo, čau. Jsem přidal novou fotku na Instagram, třeba, new post. Co s tím bylo? Dneska se v ulicích zjišťuje, či by se chalani mali starať o pleť. Moja odpověď je jasná. No, tak, aby nemal jebákovú tvár. Môžem nadávať, dúfam. Ale v LA se ptají na dost zajímavější věci. Například, jak se vám líbí novej track od J. Cole, ve kterém vrací úder Lil Pumpovi? Huh? It's my first time hearing it. So yeah, man, like, fuck. I scattered on Lil Pump all day, but still, man, dang. Lil Pump, man, you gotta listen to your... To your elder folks, man. Them boys speaking some real shit. Fuck. Konečne je to tu, náš obľúbený moderátor Osťo 6 vyspovedal chlapcov zo skupiny Spectrum, ktorí majú teraz našlapnuté na slušnú kariéru. Ešte dali aj taký menší sneaker shopping. Najlepšie video na YouTube 2019. Poprosím vás, aby ste sa mi predstavili divakom, ktorí vás ešte nepoznajú, ale myslím, že takí nejsú. A tak povedzte svoje mená, predstavte si skupinu a... Ja som bol nejaký Fujituk. Ja som ešte nedostal umelecké meno, ale inak som Zdenko Kováč. A voláme sa Spectrum. Dovidenia vážení diváci, díky, že ste to sledovali až sem. My sa určite vidíme v ďalšom videu zajtra, v ďalšom videu pozajtra. Určite sa vidíme proste každý deň, lebo vydáme... Počkaj, nehajte tam odber, nehajte tam like, čo chceš? Kamo, tam niekto je. Ty pičo! Ty vole, to nejsú gany. To sú gunfingers jenom.